Ahoj lidi, vítejte u třetího dílu z Minecraft Redstone tutoriálu a dneska tady mám pro vás automatický cobblestone generátor. Vidíte, že to funguje tak, že vám to tady prostě postaví takový cobblestoneový čtverec, ještě se to tady nepostavilo, ale za chvíli by se to mělo postavit. Není to úplně rychlý, dá se to udělat i rychlejší, ale to si řekneme v nějaký z jiných tutoriálů. Takže se můžeme vrhnout na stavbu. První, co uděláme, je, že si postavíme obyčejný cobblestone generátor. Já udělám prostě obyčejně. Tak, tady voda, tady láva. A pak si tady dáme normální piston. Ne sticky piston, ale normální piston. Sticky piston tady vůbec ani potřebovat nebudeme. Tak. A tady vedle uděláme hodiny. Dejte sem takhle 6 repeaterů a všechny dejte na maximum. Tak. A teď to takhle pospojíte a uděláte z toho hodiny. Tak, hotovo. A teď to do toho navedete. Tak. To je první část hotová a teď ta druhá část. A to je, že sem takhle dáme repeatery, kam až to dojede, to si musíme počkat. Tak vidíte, že to dojelo sem, takže já to dám takhle sem, ty repeatery, a dáme je všechny na jedničku. Tak a sem takhle navedeme redstone. A sem dáme repeater, a který dáme na maximum. A za chvíli to tam napojíme, ale nejdřív ještě se musíme dát pistony. Takhle pistony. Teď mi tak nejde. Sakra. Si to radši zbořím. Protože se nám tam potom postaví. Ne. Jsem rychle. Tak. A to už je potom všechno, ono vám to potom postaví takovou obrovskou... Ne, ještě to vlastně není všechno. Tady to mám dokonce i blbě. Jak jsem si tak všim. Ještě to tady samozřejmě napojíme, to je to nejdůležitější. Tak a vidíte, že už to prostě funguje. Vy si to potom jenom takhle ohraničíte a už prostě jenom kopete. Tak to je všechno, doufám, že se vám Minecraft tutoriál z Redstoneu líbil. Pokud ano, tak dejte like a budu se těšit u dalšího videa. Čau.